Zbývalo sehrát ještě poslední střetnutí. Vybojovat donedávna vrcholnou bitvu celé té světové hokejové války. Souboj Kanady se soupeří vyhlášené na závěr olympiády v Innsbrucku už totiž vypršelo a v Jehali konali čtyři hlavní mocnosti poslední přípravy na konečné boje. Sovětským svazem. Krásná Jehali se naposled naplňovala. Byl to boj na ostří nože, do kterého Kanaďané vložili všechno. Hlavně zoufalou snahu omluvit dosavadní neúspěchy a především těch 0-8. Nuto. Hokejovou válku v Tampere vyhrál opět Sovětský svaz. Ale ještě nebyl všem dnům konec. Budoucím některé momenty jste a jak je vidět, klidem neoplýval. Začala tedy první šarvátka o to, kdo střelí vedoucí branku, kdo dříve otřese nervy svých soupeřů. Bohužel byli jsme to právě my, kterým se začátek naprosto nevyvedl.